pojď se mnou milá, pojď se mnou milá, přes tu dolinu, přes tu dolinu, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, nechoď tam Janko, nechoď tam Janko, zabijí tě tam, když mě zabijí, bude památka, zůstane po mně, kosti hromádka, je. Prvního srpna 1948 se konalo další slavnostní vyřazení absolventů Vojenské akademie v Hranicích na Moravě. Hrála se hymna, četla se jména, duněla děla. Avšak absolventa Miroslava Káchu napadla divná otázka. Kde budeš za rok? Rok 1948 začíná tažením ministerstva vnitřního obchodu proti spekulantům a keťasům. Jako první přicházejí na řadu obchodníci s textilem. Moravské město Zlín je na základě údajné žádosti svých 61 tisíc obyvatel přejmenováno na Gottwaldov podle prvního komunistického prezidenta Klementa Gottwalda. Britský spisovatel George Orwell dokončuje svůj román 1984. Popisuje svět, v němž vládne totalitní režim a všechny hlídá velký bratr. Za rok po slavnosti stojí Miroslav Kácha a 6 dalších obžalovaných u soudu. Jsou obviněni z vlastizrady. Očekává se pro ně trest smrti. Prokurátorem procesu konaného 12. září 1949 je Judr Juraj Vieska, žalobce Milady Horákové. Miroslav Kácha měl být vinen tím, že se podílel na založení protistátní organizace, jejímž účelem bylo začlenit ČSR do systému Spojených států evropských. Tím spáchal zločin velezrady. Hrozil mu trest smrti. No tak jsem si představoval tu situaci a hlavně jsem nechtěl, abych před těmi zločinci, co všechno tohleto spáchali, abych vypadal jako zbabělec. I jsem přemýšlel o tom, co, jak se říká, pod šibenicí říct nebo neříct, jestli jim mám vyjádřit svý opovržení anebo mlčet. A tak mě přišlo na mysl taky loučení vězně z Máchova máje, jak se odsouzenec obrací k těm oblakům. Kudy plynete v dlouhém dálném běhu, i tam, kde svého naleznete brehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. A zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, vlast jedinou. Od roku 1948 bylo nastoleno třídní právo. Sem o sobě třídní právo je bezpráví. Soudci, prokurátoři, policie vlastně se spolupodílela na vykonstruovaném procesu, protože jste byl označen jako nepohodná osoba a už se jenom dohledávali důkazy. Nikdo neprověřoval, zda je to pravda, nikdo se nezabýval o tom, že důkazy usvědčující vás viny byly získány nezákonným způsobem, bitím, násilím. Od roku 1948 bylo jenom k trestu smrti odsouzeno 247 lidí. Během procesu byl Miroslav Kácha ve vyšetřovací vazbě pankrácké věznice. Místo trestu smrti dostal do životí. S dodatkem výkon trestu končí smrtí. Po vynesení rozsudku jej převezli do vězení na Borech. Bory byly nejhorší věznicí v tehdejším Československu. Vládl tam kapitán, šafarčík, sadista a měl smečku dozorců, kteří byli ochotni udělat všechno, a když někoho poranili, tak takový vězeň buď zemřel na infarkt, nebo na zánět plic, nebo ze zoufalství spáchal sebevraždu.
První návštěvu ode dne zatčení měl 21. září 1950, v den svých 26. narozenin. Dostal balík a poznal prvního hodného bachaře. O měsíc později jej převezli do vězení v Opavě. Vojenská trestnice v Opavě byla ukázkou toho, že mohou lidé zůstat lidmi. Dozorci se k nám chovali slušně, strava byla dobrá, práce byla většinou v truhlářských dílnách, jenže tato idyla netrvala dlouho. Začátkem prosince mě odvezli do Prahy na domeček a tam na mě byla připravená už vyšetřovací skupina. Do Opavy se vrátil koncem února 1951, tedy to, co z něj zbylo. Kus člověka spoutaného rukama k nohám, s černou páskou přes oči, to celé zabalené v pytli vytvořeného z dek s píchnutými svíracími špendlíky. Otázka, jestli člověk může zradit, tak to je velmi složité a často to není otázka charakteru toho člověka, ale je to otázka fyzické a psychické odolnosti. Odsuzuju toho, který se měl dobře a který to, jak se v tom vězeňském žargonu řeklo, on jim to všechno vyblil, ale člověk, který prošel výslechy, řada lidí to nepřežila, že ty výslechy, a potom něco řekl, tak nikdy tomu člověku jsem to nevyčítal a nezazlíval. 18. června 1952 převezli vězně z Opavy za přísných bezpečnostních opatření do Leopoldova. 150 lidí roztrkali na celý podvou. Všechno jim zabavili, včetně svetrů, rukavic. Když jsme byli pohromadě, no tak samozřejmě nám vysvětlili důvod našeho pobytu, a sice, že tam zdechneme a že nás odsud vynesou nohama napřed. Zatímco byl Miloslav Kácha v Leopoldově, jeho rodiče a bratra vystěhovali z Prahy. Protekcí se dostali na Berounsko, kde přes den pobývali u jedněch příbuzných, v noci u jiných. V roce 1955 panu Káchovi zemřela maminka. Na neošetřený zánět jater. Bratr mu přinesl její fotografii. Bachař ji zabavil s tím, že nebylo povoleno jí mít, ale jen ukázat. Veškeré věznice se po roce 1948 dostaly do názvosloví nápravně výchovné ústavy. Lidé, kteří zajišťovali výchovné ústavy, tak měli za úkol takzvaně převychovávat. Jejich základním kvalifikačním předpokladem byla brutalita. V roce 1953 začali přicházet do vězení straničtí činitelé a příslušníci represivního aparátu. Leopoldova začali přicházet také ti, kteří nás tam postílali, a mimo jiné taky prokurátor Karel Váš, a já jsem byl svědkem situace, když ho přivedli a několik vězňů se chystalo, že mu projeví svoje sympatie, a on si klek na zem a se sepjatýma rukama prosil, aby ho nebili a zachránili ho kněží a generálové, kteří řekli, nešpíňte se s tou vší, nechte ho být. Nakonec Miloslav Kácha skončil v samovazbě a v nemocnici. Otevřela se mu píštěl. Byl k ničemu, prakticky. Až do propuštění na amnestii 9. května 1960. Tam byly stánky se šatstvem, prádem a tak dále. A koupil jsem si světlé kalhoty, tvídové sako, košily, trenýrky, ponožky a stejnou garderobu si koupil kolega a přítel Luboš Hruška. Pro propuštěné vězně vypravili speciální vlak. Miloslav Kácha spěchal na Žižkov do Jeseninovy ulice za tatínkem. Našel ho v bytě čtvrté kategorie se záchodem a vodou na dvoře. A také se seznámil se svou budoucí ženou Věrou. Za jeho nepřítomnosti se o jeho tatínka starala. Snažila jsem se napsat nějaké ty žádosti na úřady, jako o milost, a nějak prostě tam popsat tatínkovi nemoce, pak on byl na tom hrozně špatně, nervově,
byl taky v Bohnicích, dělali mu šoky nějaký ty. Tak mi ho bylo strašně líto, tak jsem se mu snažila pomoct, hlavně manžela jsem neznala, o tom jsem jako nic neviděla. Miloslav Kácha začal žít na svobodě. Byl vážně nemocný a práci mu nabídli pouze ve stavebnictví. Všudy přítomná protekce ho dovedla až do zákulisí Loutkového divadla. Stal se kulisákem. Na podzim 61 mě předvolali na STB v Praze 7 a chtěli vědět především o přípravách v kriminále na život po eventuálním osvobození a stanovil mi datum asi za 14 dní, kdy tam mám přijít a řekl, buď odsaď půjdete domů, když budete mluvit, anebo zpátky. Tak jsem špekuloval, jak se z toho dostat, tak jsem vymyslel, že udělám fingovaný pracovní úraz. Tehdy se hrál strakonický dudák. Miloslav Kácha se rozhodl skočit z provaziště na jeviště. Podařilo se. O plánu věděla jen jeho žena. Když ho ale našla odloženého a zkrvaveného v nemocniční kapli u svatého Františka na Lehátku, málem to nepřežilo. On tam ležel, to už byla taková jako chodba a tam prostě ležel v té chodbě a to a prostě jak mrtvé. Já jsem myslela, že se to prostě povedlo jako v tom špatným, že je mrtvý. A tak už jsem, už jsem dělal úplně na nic a najednou na mě mrknul. Po vyléčení Miloslav Kácha sehrál ještě komedii o zešílení. S lékařem při rehabilitaci vedl rozhovor na téma razítko. Na něm bylo UNZ. Miloslav Kácha tvrdil, že je to ústav nápravného zařízení. Lékař, že jde o ústav národního zdraví. Nakonec dosáhl svého. Byl propuštěn a STB ztratila na čas zájem. Hrdinství v boji je něco jiného, než být uvězněn a trápen zbabělci a fanatiky, kteří jsou v přesile. Zde se hrdinství mění v utrpení bez konce a bez smyslu. Ale jsou výjimeční lidé, které ani toto nezlomilo. A těm, kromě úcty, dlužíme jedno. Nalezení a potrestání těch, kteří to utrpení způsobili. Velká jesem šplou.